Ahoj děti, podíváme se na geometrii strana 11 a přečteme si úvodní zlatý pergamen. Body vyznačujeme v místech, kde se čáry protínají. Body můžeme vyznačovat i v místech, kde se čáry lomí. Příklady jsou tady, ale já vím, že mě Matýsek znovu ukáže ještě jednou na jeho kouzelné tabuli. Tak co bude nejdříve? A nejdříve bude znovu ta Poučka. Body vyznačujeme v místech, kde se čáry protínají. Body můžeme vyznačovat i v místech, kde se čáry lomí. Tak mi to ukáž, kde budou body vyznačeny. Tak tady to je křížek. Tečka A. Mhm. Takže bod a není ten křížek, ale je toto to místo tady uprostřed, kde se ty krátké čárečky protínají. To je bod A, zde je vyznačen, tady uprostřed, a toto je jeho pojmenování. Pokračujeme dál dalším příkladem. Protínají se, takže přímé čáry se tady protínají, a tady v tom místě je vyznačen bod B. Zase je popsán velkým tiskacím písmenem. Pokračujeme dál, tady se to úplně neprotíná, tady ta jedna čára se jenom dotýká, ale přesto v tomto místě. Vidíte, přesně tady v tom místě je vyznačen bod C. Tady, tohle je pojmenování, to není bod, ale tady je ten bod. Pokračujeme dál. Aha, takže tady. Jako kdyby se zlomila, ne, čáry se lomí, tady se dotýkají, tady v tom vrcholu, tady na té špičce je vyznačen bod D. Tak, co nás čeká dále? Ju, tady se toho protíná trošku více. Takže, zde je vyznačen bod E, zde bod F a zde je vyznačen bod G. Toto vypadá podobně, jenom se tam čáry neprotínají, ale lomí. Ale zde na tomto vrcholu, na té špičce, se nachází bod H, je zde vyznačen, zde je vyznačen bod I a zde je vyznačen bod J. Tak a už, aha, čtverec. A to je podobné jako u toho, u toho trojúhelníku. Čili tady kde se to lomí, jsou postupně vyznačeny body. Zde bod K, zde bod L, zde bod M a zde se nachází bod N. Tak. A co dál? A tady už je jenom přehled všech různých možností, kde jsou ty body vyznačeny. Fajn, takže my už víme, že body vyznačujeme v místech, kde se čáry protínají. Body můžeme vyznačovat i v místech, kde se čáry lomí.